Čau, já jsem Kuba. Čau, já jsem Honza. A pro dnešní video jsme si pro vás připravili 7 otázek, které jste nám položili na náš Ask. Otázka číslo 1. Jaký je váš oblíbený fotbalový klub? Real Madrid. Otázka číslo 2. Jaký je váš oblíbený fotbalista? Lionel. Otázka číslo 3. Nejoblíbenější český fotbalový tým a fotbalista? Viktoria Plzeň. Sparta Praha. David Limberský. Otázka číslo 4. Proč to začali natáčet? Here comes the money, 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 money. Otázka číslo 5. Kam si myslíte, že to dotáhnete? Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now my whole team. Question numero... To je na mě, to je moje práce, to je moje práce. Sorry, já jsem se to zkoušel, jaký to je. Otázka číslo 6. Nová, vole. Otázka číslo 6. O čem bude další video? Pozveme si svého historicky prvního hosta, který už se natáčení nemůže dočkat. A taková poslední věc, která nám přišla na náš Ask, je takový milej vzkaz, který nám udělal radost. První video se vám povedlo. Slušný sestřih a pěkný nápad. Jsem zvědav, jak budete pokračovat. Hodně štěstí. Tak za ten střih a technickou stránku věci vděčíme našemu velkému kamarádovi Kameramanovi jménem Patrik. Můžeš tam poděkovat. Děkuju. Děkujeme vám za vaše otázky Děkujeme za shlédnutí. a někdy u dalšího videa. Čus! Zdar, tyhle. Je to dobrý, vole. Já už to natáčet nebudu, vole. Mě je fakt vedro, kurva. Dej mi něco napít aspoň. Nenadávej, prosím. Dej mi prosím něco napít. Jo, je to bude. Děkuju. Uklidím si své drobní. YouTube money, vole. YouTube musí doplnit někdy tam, kam patří.